Inteligencí vygenerovaný obličej, který neexistuje. Jo. Měl jsem konkrétní představu prostě, jak má vypadat ten můj hrdina, takovej jako z archivu Paula Nettla. Jo. Prostě takovej týpek, který nemá úplně jasnou definici, může to být učitel dějepisu, stejně tak jako masový vrah nebo ruský hacker. Bude vtipný, až sem on vejde na vernisáž a bude se ptát, proč tady má ten můj obličej, jako co tady dělám. Jako. Jo. Tak to by se nemělo stát, jako. Ale nikdy nevíš. Jako. Jo, vždycky mě potěší někdo, kdo má nějaký koníček, který je jako fakt brutálně zažraný do toho. Že opravdu jako jsem milník včel, nebo co já vím co, nebo ufounů, nebo umělý hmoty, no to je jedno. Jo. To je právě to, že nejdřív musí být nedostatek, aby pak vznikla vášeň pro něco. Jenže teď je všeho hodně, takže nemáš nedostatek, tudíž nemáš vášeň k ničemu. Jako bednu, jo? Já prostě získám bednu. Extrémně těžká bedna. Jo? Tohle je moje dětství. Já jsem se hrabal v těch bednách těma šroubama. Já si možná někdy jako na konci života sepíšu nějakou ódu o kabele. Protože celá uhelná pánev je protkaná kabelama. A tak je i naše familie protkaná kabelama. A já z toho dělám furt umění, furt z nějakých zapletených kabelů. Takže jsem vyfasoval v dědictví tuhletu luxusní šňůru. Tady tenhle ten závěst, to je takzvaný jako made in kopřiva family. Jo? Tady jako dobastlil otec i děda, protože to nemělo ten vršek. Jo? Takže jako krédem správního kutila je to, že jak se to řekne, funkce světí estetiku, jo? Takže jako základem je prostě funkce. Estetika se dostaví sama. A tím se držím já i ve svém umění. Jo? Já rád vnuzuju dojem funkčnosti. Jo? To se v mém umění dost lidí vždycky jako nachytá. Že jako něco vypadá strašně jako sofistikovaně. Jo? Takhle prostě nasadím do toho proud. Teď je jasný, že když do toho vede proud, teda za chvilku do toho povede proud, tak je jasný, že to má strašně důležitou funkci. Jo? A hele, zdání elektrického obvodu je hned na světě. Jo, tohle je základ umění made in Paul Nettle. Fiktivní práce s čímkoliv. Elektropropaganda. A to byla moje taková první zkušenost s věcema. Hrozně mě baví, protože oni vůbec o umění nic jako nevědí, ba naopak jsou hrozně zakletý. Tak jako my asi v té vědě jsme naivní, tak oni jsou naivní v tom umění. Takže já penetruju už od začátku své kariéry do těch vědeckých nebo jiných oblastí. Jo. Říkám, já nechci být furt jako s umělcema, z toho ti jako hrábne. Ale když přelejzáš ty světy, to je jako kdybych nevěděl, kde jsem doma, no a to já přesně nevím. Vesmír. Je to takový, bych řekla, takový jako únik do nikam, kde to člověk nezná, kde si může uvolnit tu svoji fantazii. A já, když se podíváte na ty moje věci, tak si myslím, že trošku taky utíkám. Ale já utíkám někam jinam než manžel. Manžel Pavel asi utíká někam k historii. Já mám radši přírodu a svůj svět. On bude velký tady, takhle bude velký prostě na stěně, aby jako když přijdeš, tak abys ho viděla hned, jako aby s tebou navázal kontakt prostě a
Aha, takový jako, udělal jsem z něj hrdinu dnešní výstavy. Ale jedno dílo jsme sem dali kvůli tomu, že je strašně aktuální. To je dílo tady z roku 2018 a jmenuje se Těžká váha. A jsou to vlastně reálným tankem přejetý kuchyňský zařízení. Lednička, pračka, mikrovlnka, vysavač a rychlovarná konvice. Takže můj apel je dávat si na tohle pozor. Prostě nezaplíst civilizaci do toho, aby jsme se začali pasovat pomocí ničivých zbraní, protože to je cesta do pekla. My jsme to zrekapitulovali. Žena Karolína, jsme spolu asi přes 30 let. A nejstaršímu synovi je 27, mladýmu je 19. A jsme tady někde North Bohemia, takže na severu Čech. Sklářská oblast. Já vlastně jsem taky ještě trochu namočený do skla. Dělám ředitele sklářské školy. No, to je dost velký záhul. Pavel? No, díky mně se dostal ke sklu. Pak ještě mám jednu roli, to je učit a přednášet na vysoké škole. To se jmenuje Univerzita Jana Evangelisty Purkyně. Ano, městě, v průmyslovém městě, Ústí nad Labem. Takže jedna area je sklářská a druhá area je industriálně umělecká na tý food učeb. UJEB, Fakulta umění a designu. To byl běh, který byl původně, že běžíme my s umělci před licema. Je to schválně v Předlicích prostě. Když byl projekt Univerzita Předlice, jak jsme to založili. A ten běh skutečně se odbíhal, běželo to vždycky velký osazenstvo z fakulty, ale pak se nám do toho začali hlásit atleti. Začal být problém v tom, že oni doběhli o třeba 5 minut dřív, než my všichni ostatní. Jo. Takže čekali v tom cíli, než doběhnou takzvaně normální lidi. No ale to demoralizovalo ty umělce tak natolik, že se z toho odhlašovali. A najednou nám zbyl běh, který pořádáme jako ateliér interaktivní média jenom pro atlety. Si myslím, že člověk a lidstvo musí trochu trpět, jinak si neváží života. Nikdo. Všechno je moc jako pak snadné. To jsou všechny ty tendence jít někam do přírody a tam třeba, nevím, aby si šel pěšky, aby tě bolely nohy vůbec. Tak to je asi základ, jo. Abys věděl, že je máš, no. Že svět nebude zanešený našima přiblblejma životama. Už bude tam jenom to podstatný. Zůstane třeba jenom cvičení fitness, abys to jako něco, co je hodnotné. Jako umění žádný nepřežije. Jak ze škatulky, že jo?